Vážení diváci, vítáme vás u druhého dílu seriálu Hrajeme si s Redstonem. I když, popravdě řečeno, my si ani nebudeme tak hrát s Redstonem, jako spíš s Redstonou energií. Minecraft je velmi známá hra a je s námi už velmi dlouho. Spousta lidí hraje klasickým způsobem, to znamená, prozkoumávají hranatý svět, bojují tam s hranatými nepřáteli, snaží se přežít a explorují a staví. Redstone je ve světě Minecraftu velmi specifická věc. Je to materiál, který se používá k vytváření strojů. Minecraft má dva základní režimy, Survival a Creative. Survival je režim, ve kterém musíte přežít každou noc, bojujete tam s nepřáteli, občas je to docela náročné. A je to režim, ve kterém si sice stavíte stroje využívající redstonovou energii, ale stavíte je většinou tak, aby byly efektivní, aby byly účinné. Protože musíte redstone někde sehnat, zpracovat, rozstavit, používáte ho většinou jako přísadu pro nějaké speciální komponenty a není to úplně jednoduché. Většina věcí, většina experimentů s redstonem se odehrává v creative modu. Creative mode je velmi podobný, až na to, že vás všichni nechávají na pokoji, všichni jsou hrozně kamarádský, nikdo vás nenapadá. A vy si to můžete stavět vlastně z libovolných komponent, nezávisle na tom, jestli je zrovna máte nebo nemáte. Prostě si vyberete z palety a pracujete s nimi. A my se na ten režim soustředíme, protože to je právě ten režim, ve kterém většina lidí vytváří svoje kreace, vytváří stroje, navrhuje a experimentuje s nimi. S pomocí redstone můžete vytvářet jednoduché a velmi praktické stroje, které se vám hodí i v survival modu. Tak tady například jsme si postavili velice jednoduchou automatickou lampičku, která se vám rozsvítí, kdykoliv se přiblížíte vy anebo nějaký nepřítel k vašim dveřím, což se nepochybně velice hodí. A nebo si můžete velmi snadno postavit automatické dveře, které nemusíte otvírat sami. Prostě k ním přijdete, oni se otevřou, projdete jimi, oni se zavřou a když chcete projít znova, zase jimi projdete. Velmi, velmi jednoduché. Dá se tedy říci, že redstone nebo redstone energie využívá vlastně každý hráč, který s Minecraftem hraje a se staví velmi jednoduché zařízení, které funguje například jako past, jako nášlapná mina. Když kombinujete balíček TNT s nášlapnými deskami, což my tady stavět nebudeme, protože v našem okolí se pohybuje spousta civilistů, kraviček, dalších zvířátek a nechceme je odeslat i s terénem pryč. Jak vlastně redstone funguje? Jak funguje redstoneová energie? Redstone sám je ruda. Je to hornina, kterou zpracujete, používáte ji na tvorbu vodičů, používáte ji na tvorbu přepínačů, různých zdrojů redstoneové energie a ta je přitom nejzásadnější, nejdůležitější. Já sám si představuji přibližně jako elektřinu. Nicméně je nutno podotknout, že to není elektřina příliš kvalitní a dobrá, protože, jak vidíte, tak tady mám jednoduchý redstoneový přepínač, který zapnu a tady se mi rozsvítí linka, kterou jsem vytvořil nasypáním redstoneového prášku, ale ta linka nám slábne, až nakonec přestane energii vodit úplně. A jak daleko? No, tak to spočítáme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Redstoneová energie vychází od zdroje, kde má maximální intenzitu 15 a s každou další kostičkou slábne, až se dopracuje na nulu. A potom tam už vlastně žádnou energii nemáme. Na této ilustraci vidíte velmi dobře zvláštní pozadu redstoneové energie. Ona je na jednu stranu binární a na druhou stranu taková analogová nebo rozstupňová těch 16 kroků. Binární v tom smyslu, že dokud nám nějaká energie přes redstone teče, tak se nám objekty, které na té energii závisí, aktivují, jako jsou tady ty redstoneové lampy. Na té úrovni 15 ještě svítí, na úrovni 16 už nesvítí. Zároveň nám ale slábne. To je ta zvláštní dvojitá vlastnost redstoneu, se hodí a dovoluje sestavovat překvapivě složité stroje, protože můžete srovnávat vlastně nejenom to, jestli je vodič zapnutý nebo vypnutý, jako v běžné digitální elektronice, ale můžete porovnat úroveň napětí v jednotlivých redstoneových vodičích a to dovoluje sestavovat překvapivě složitá zapojení. Jak vlastně redstone funguje? Redstone je zvláštní materiál, který si vybereme z nabídky. Vypadá to jako prášek. A v okamžiku, kdy si redstone vybereme, tak ho můžeme sázet. Můžeme ho sázet na libovolné vodičko. Například sem si můžeme dát redstone.
A jak vidíte, dokud se nedostanu do vzdálenosti větší než 15 poliček od zdroje, tak se nám energie neustále šíří. Zajímavé je ale to, že redstoneový vodič se chová jakoby neviditelná kostka, kterou pokládáte na terén. Což má některé zajímavé aspekty. Redstoneový vodič se chová trochu zvláštním způsobem. Jak vidíte, vypadá trošku jako čárka. Když položíte objekt, jako je například tady ta lampa, ve směru toho vodiče, tak nám svítí a funguje normálně. Vypínám, zapínám. To samé ale nefunguje v případě, že ten objekt položím vedle vodiče. Protože vidíte, že se aktivuje jenom ta kostka, která je ve směru. Na to, abych rozsvítil i kostku na boku, tak musím udělat díru a musím je položit do její úrovně. Ta zvláštní vlastnost redstoneu je, že má tendenci jakoby stéct po té kostce, na kterou jste ho položili, a dotknout se té kostky, která je o úroveň níže. A tady to vidíme krásně na tomto zapojení, kdy můžeme vytvářet strukturované zapojení napájené touhletou kostkou, tady tím redstoneovým blokem, která nám tady vede rovně nahoru o jedno políčko zpátky, ale v okamžiku, kdy nasypu redstone o dvě políčka výš, tak už se tam signál nešíří. Z toho vyplývá poměrně nepříjemné omezení. V okamžiku, kdy stavíte nějakou složitější strukturu redstoneu, musíte akceptovat to, že se redstone dá tahat jenom některými určitými způsoby. Nemůžete ho stát úplně libovolným směrem. Důvod, proč je redstone implementovaný takovým zvláštním způsobem, spočívá pravděpodobně v tom, že kdyby nedocházelo k útlumu redstoneového signálu, byste mohli sestavovat vodiče s nekonečnou délkou, což v nekonečném světě Minecraftu by působilo nekonečné potíže. Takže v okamžiku, kdy potřebujete sestavit stroj, který používá vodiče o délce větší než 15, potřebujete používat tzv. Redstone repeater, který ten signál znovu obnoví. Naše první jednoduché zapojení je vytvořené tak, že jsme použili spoustu tlakových desek, které reagují jenom na potvory, nebo na tzv. Moby. Ty jsou propojené tady tím vodičem, vodič nám vede ode dveří pěkně nahoru a vede nám tady k té velké redstoneové lampě. Takže v okamžiku, kdy někdo vstoupí na to pole, tak nám lampu rozsvítí. Před dveřmi ale spínač nemáme, ten důvod je jednoduchý. V Minecraftu reagují kostky sami na sebe velmi komplexním způsobem. Není to vůbec jednoduché. Můžete sestavovat mimořádně složité stroje jenom díky tomu, že znáte vlastnosti těch kostek a víte, co se stane z jejich zřetězení. Takže co se nám stane, když tady chodíme a máme zapnutou lampu, ale vstoupíme tady na kostku, která je přímo před dveřmi. Ta kostka přímo před dveřmi nám a jednak aktivuje lampu, ale zároveň aktivuje i dveře, což pravděpodobně nechceme, protože když přijde noc, tak sem přijdou kostlivci, kteří nám sice rozsvítí, takže nám indikují svoji přítomnost, ale zároveň nám otevřou dveře. Takže na to si musíme dávat pozor. Tak, teďka si ukážeme úplně nejjednodušší past, kterou můžeme mít na nějaké své nepřátelé, a bude to past, která se jenom rozsvítí, když na ní došlápne. Vezmeme si redstoneovou lampu a použijeme nášlapné plochy. Místo toho se můžete dát třeba dynamit, pokud chcete být na své nepřátelé zlí. Takhle rozmístíme nášlapné prostory kolem lampy a v okamžiku, kdy se jich dotkneme, tak vlastně sepneme tlačítko, vytvoříme redstoneový signál a přesvítíme lampu. Zajímavé je to, že signál se šíří pouze pravouhle. To znamená, že já když dám tlačítko tady šikmo bokem, tak na ně můžu stát jak dlouho chci a nevytváří to vůbec nic. Teď se vytvoříme nějakou složitější past nebo nástrah. Jak to uděláme? Chceme indikaci, že se blíží nepřítel. Uděláme to tak, že si nejdřív nasypeme redstoneovou cestičku. To je čistý vodič. Na její oba konce si dáme lampu, která nám indikuje, že se blíží protivník. A vybavíme ji nášlapnými deskami. Aby nám to fungovalo, umístíme si lampy pod úroveň terénu a vybavíme si detektor co největším počtem nášlapných tlačítek, takže bude fungovat široko daleko. Opravdu stačí, aby nám to někdo předběhl a dojde detekci. Tohleto je nejjednodušší možné zapojení. Je to zapojení, které využívá vodič, zdroj signálu a nějaký spotřebič. Je to vlastně nejjednodušší stroj, který v redstoneu můžeme postavit.